Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Voráček. Pan Josef Voráček je specialista na akrobatický holuby. Pěkně jste to řekl. Ale je to tak. Ale je to tak, no. Teďko, já nevím, jaký je rozdíl mezi holubem a akrobatickým holubem. Teda holub je stejný, jenom ten jeden je asi akrobat a ten druhý je běžný jako holub. Zapeklitá otázka. Holuby vypadají všichni stejně, spousta lidí zná holuba a poštovního a pak samozřejmě ty holuby, které krmíte tady u kašny a měšťáci vám za to dávají po 50 cen, to se nesmí, nebo krmíte v Praze holuby? Ne, vůbec, já nekrmím nikoho, ale... Nikoho, tak máte co krmit, ne? No, já mám svý děti, tak, ale vy máte tady napsáno klub akrobatických holubů. Jo, přesně tak, protože... Československo. Československo, no, jestli to nikomu nevadí, tak jsme se spojili nás pár takových nadšenců se Slovákama a založili jsme si svůj klub, to znamená československý, protože tady v Čechách bohužel žádný klub nemáme. Já myslím, nejsou holuby, ale... A holubuje dost, holubuje, že bychom snědli, ale... Vlastně ten klub, který takový je, se musel založit proto, aby jsme mohli soutěžit po Evropě, to znamená jezdit a soutěžit s Chorvatama, se Srbama, s Němcema, s Francouzama, s Turkama. To řekl tak jako obzvlášť akcentovaně. Já jsem, ano, já jsem jediný Čech, který to teďka může říct, že je porážím. Ještě za to dostávám diplomy. Teda porážíte turecký holuby. No, jejich chovatele ne, to je, ty je vedou za nitky. No, ale holuby, no. Počkejte, musíte mě vysvětlit, v čem spočívá ta soutěž. Ten sport jako takovej. No, ale... Tak řekněme ty akrobatické holuby, abyste vysvětlil. Abyste nepřines to... nějakýho holuba. Mám holuby, mám no, tak nám přinesou holuby. Tak mávněte proutkem nějakým. No, přineste nám holuby. Já nevěděl, já jsem si říkal... Já mám tak... holuby, mám i speciální klec, aby si diváci dovedli představit, co to všechno obnáší tady, ano. No. Máme holuby, někam vy s nimi řízněte. Jo, tyhle jsou ale bílí všechny. Jsou krásný, no tam jsou hnědý, aha. Jo, to vám taky řeknu, tady ty bílí, to jsou arabští bubláci. Jo, to je dobrý, lidi nevidějí nic, ale já to vidím. No. Vidět, jo, to je, pak je pustíme samozřejmě. Tady, budete si je krmit. A ty zlatí, ano, už to celkem nachází. Ty zlatí tady, to jsou polští orlíci. To jsou polští orlíci? To jsou, no, přátelé z Polska. A takhle, to vám nechal nějaký chovatel, nebo jste si je odchyt, jako? A to si musíte sehnat, nakoupit, oznámit, to víte, no, to stojí nějakou korunu. No a... Ale tady to, co vidíte, to nejsou akrobati. To nejsou akrobati? No, právě, to je ten problém. Jsou běžný holuby, jo? A nejsou to úplně běžný. Tady ty bílí holubci, ty jsou povahově strašně krotký, proto se hodí na výcvik takzvaných droperů, to jsou dropéři. Dropéři? Dropéři, no. Droper je takový holub, který vlastně vám potom svolává ty holuby, které jsou při soutěži nad váma někde v 5, 6, 7 metrech a lítají takhle kolem vás, třeba tam někde, jo. Vidíte ho tam? Počkejte, no, takhle při té závodě droper, to... No dobře, ale jo. Droper je ten holub, který vám svolává ostatní holuby. To je tady ten. A jak vy poznáte, že... Ten, no, opustit. A tam je droper, jo? No ne, tam teďka budeš, mi pustíte tam. No, no tak já vyrážím, jo. Já bych ještě, prostě nás poprosil, mě ještě chybí... Já si tam odskočím jenom, pardon. Ne. Já jsem je chtěl pustit, ale... Je to není asi úplně standardní způsob. Pan Voráček je pryč, tak ať dropeři jdou ven. Ne. Tady třeba... No. To je pták s milý hmoty. To byste pochopil. Kdybyste mi neřekl, tak mě to nenapadlo. No, můžete potom si mávat, když... No to si připadám jako debíle, když dělám. No. Já se připadám při tréninku každý den. To mám jako dělat na holuby, že jsem taky holub, jo? Jako pojďte, jdeme ven, jo, nebo... V klidu mávejte. No v klidu mávejte, hele, to je tak ponižující. No teď si vemte, že jedu. No. Jedou Pražáci na chalupu na Šumavu. A vy hlídáte po silnici a také děláte. Na polouce běhám. Říkám, už je tam zas. Jedu v neděli zpátky, on je tam furt. A to je právě to, že třeba... A počkejte, ještě mi to vysvětlete. Já když tohle dělám, tak oni si myslí, že jsem taky holub teda. Ty nahoře, jo? Ty nahoře. Ne, nemyslím toho. Ty holuby, který tam... Holuba. Nemyslíte nejvyššího, ale jenom holuba. To holuba pod ním. Jsme neměli ještě malér kvůli vám, člověk. Ale nemluvte tam. No, čili, jo, takže... A to teda je vidět, že on není moc chytrý holub, když si myslíš, že tohle je holub, ale... No. A to máte všichni stejný, nebo tohle je váš výrobek? To je můj patent. Aha, jo, to je... Vy jste šikovný asi jako já, ne? Mohli bychom to tak... Já jsem si myslel... My jsme spolu dělali jak milé holuby, no. Ale... Ale museli bychom všem říct, že jsou to holuby, protože nevypadá to. Zezadu, jo. Zezadu, jo. Já si myslím, jo, z kilometrů jako to vypadá, že jako si lítáme. Já si právě myslím. Jsem si leta také nezalítal, no. Ne, jako ono. Modelová situace teďka nastane, jo. Jo. Jo, máme závod. Jsme... Máme závod. Třeba řekněte si stát, kde byste chtěli být s holubama na závodech teďka. Na závodech? V Montrealu. V Montrealu, no. Něco jiného. Jo. Tak třeba... Něco. Dejte něco blíž. Tak dám Klatovi. Jo, to by šlo. To by šlo. Závodní klec. Tady do té no, holuby... Tohle hrozně, jak je tak držíte a my jsou jako... Jo, tak počkejte, takže... No. Tady tím otvorem, ta holub, který lítá těch 30 minut, no, což je čas na závod, tak lítá někde v těch 500 metrech. Pořád no. Vidíme. A já právě, abych neunavil tadyhle ty moušlíky, tak chodím po té louce kolem té klece, tady s tím, přesně tak. Vy chodíte kolem té klece? Kolem té klece a ten holub nahoře, no. 3, 4, 5, podle toho, kolik jich tam lítá, si myslí, že dole lítají tady... Tyhle ty? Ty andělský, no. On si myslí, že... Musíte jako, nebo má i takhle, že jo, jako, byť ten holub si myslel, no. Jo, takhle prostě. Jo, to dáte. No. Ale ta reakce zahledu, ty si myslíš, že máte holuba na ruce. Ale oni nemůžou být moc chytrý, ty holuby, ale. Dobře to. Už si myslíš, že tohle holub jako... Ale jako dobrý, ne? Ne, dobře, jestli vám na to funguje, je to výborný. No, přesně, no. No. To já nevěděl, tak to je zvíře, který se dá oblbnout, jako. No, jo. No, no teď, když si myslíš, že tohle je holub. Já teďka, když, pane Krauzi, prosím vás, odstupte kousíček dál, protože vy teda za mladá, vy jste taky chovatel, jste choval králíky, jsem viděl v nějakém tom filmu. Jo. No, ale tam jste se dopracoval krát k tomu, že má rostly ty uši, ne? No, no, no. A jako, tak to dáme. Jste se rozburácel, co? Mě tohle uklidňuje jako. Povídejte asi, ať ti budu lítat, ale no. Ne, asi ne. Ne, dobrý. Ne, teďka teda... Holuby máme v 500 metrech. Jako? Tomu, jako, samozřejmě. Tady svítí slunce do očí a to je to samé, já nemám... Tohle je hezký na tom, že vy žijete ve snu, jako, že to je slunce, tam jsou holuby, tohle taky holub. Ono je nás víc takových, co žije tady ve snu, ale tak když máte nějaký sen, že jo, tak si ho chcete splnit. Ne, to je jasný, no a jde to lacino. Tady teďka, jo, pískáme, vypuštíme si holubky, nebojte se, ty nekoušou, to jsou ký... No ne, taková celá odpeří. Pojď. Mě se malinko rozdovádí tady, jo. A mám s tím teďko dělat, nebo teďka ne? Teďka byste je plašil, chudáky, protože tu si myslíš, že jsou to bratři nějaký z umělý hmoty. Jo. A když jsem to takhle hodil, tak myslíš, že zemřel, nebo co? No, no. A proto tady máme pana doktora. Jo, proto tady máme patologii vlastně. Jo. A ty holubcí právě. Jo. Tak zatím to tady vypadá jako holubníku trošku. No, ale tak... A vy používáte nějaký na svatbách, to jsou tyhle? To jsou tyhle, ty, ano. Ty? Ivanko, pojďte si pro holuby. Nebojte se toho. Je mi to takový nepříjemný. Jo, takže já to budu házet za vás, nebo... No, házejte to. Jo, takže... Vy to chcete házet? Takže nic, ne, nic, já jsem... Vy se chcete vzít? Já bych chtěla, tak si vám to dal. No, se vám to dal. Já vás hodám. Takhle mi ho dejte, ale odzadu. Tak já si vezmu vás nakonec, pane Krauzi. Ne, já si vezmu tohle, no tak počkejte, já si vezmu holuba nejdřív. A mám vás vodat, nebo máte někoho? Ne, hlavně s těma holubama, hele, on letí jako. No takže... A co mám dělat? No tak, abys toho nezabil ostro, abys toho nezabil ostro. Ne, teď jako... Co? Abyste ho nezabil ostro, až ho vyhodíte, ne? Já ne, já ho takhle jako volně pustím. No to tak volně puste, no. No ale jako, jsme jako svadebčani a vrátí se k nám. No k vám se nevrátí, ne? Vy si přece to štěstíčko letí s tím holubem. Vaše. Já vím, ale tak to jsou holuby na hovno. To jsou brané. Super. No, jako... Tak Ivano. Vy jste taky kdeme někde mezi lidmi. No a štěstíčko letí, no. No ale vy, ano, vy nesmíte po něm koukat, prostě máte... V duši nějaký ten sen s manželkou, že jo? No máme, no. No my jsme snili o tom, že budou lítat a vrátí se k nám. No, a oni udělali takovýhle oblouček. Ale vrátili se, no tak on toho štěstí nebude tolik, no. Takhle to berte. A nechtěl jste zkusit ty orlíky teda? Pustíme, to víte, že jo. Že by nám platili nad hlavama chvíli. No můžeme to zkusit, no, nad hlavama. Viď? Tohle je hnusný pro ty svadebčany, že oni chodí za váma, ne za náma, že? No ne, tak já jim lecos nasliboval, vy ještě nic. Jo. Dostanete, co budete chtít. Oni na to slyší. Já vím. Já to potom potom ho uklidím. Tohle holubice míru, proto jde ke mně. Ale a počkejte, teď zkusím ten svůj velký pokus, ten jsem měl naplánovaný pořád. Ale to... Jo. Halo. A ty tam, ty hnědáci nelítají na tohle toho? Ne, ty poletí teďka. Nebo to bych musel mít hnědý, ty křídla. Ne, to je dobrý, ty jsou... Oni nejsou hnědý, ty jsou zlatý. To je jako zlatá barva. Ale jsou zlatý, jo. Jo, pojď tam, pojď. Pojď, strejda ti nic neudělá. Ne, on půjde ke mně. Pojď ke mně, pojď, holubice míru. Hele, jo, tak, pojď. Tak, hezky, upni tam. Já můžu dělat takhle, to je úplně zblbý. To vypadá, že nás je plno. No ne, tak to... Takhle, když tak vypadá to jako orel spíš, ne? Jo. To vypadá, že máme jednoho mrtvýho a dvě další. Ještě mě řekněte, takhle, vy ho máte jak dlouho, toho holuba? Jako u mě, ten holub jak dlouho? No jak dlouho, tak jako závodí, no. 3-4 roky u mě. No a potom? No, potom. Bratr... Ne, ono, když si... Jo, ten holub snáší 2 vajíčka, ta holubice. To víme všechno. No, teďka se to množí geometrickou řadou. Ne, to je jasný, holubu je hodně, ať co teda po těch 3-4 letech závodění? No, nacpu to bratrovi, že jo. Ten má ty dravce, tak já ty holuby nezabíjím. Jo, no to by bylo hnusný. No, bych, jo, s ním jezdím po Evropě a pak mu useknu hlavu. To nejde, ne, tak já ho dám. To dáte bratrovi. No, ten ho veme na pitvu. No, on má dravce, bratr. Ten má dravce, no, protože on to krmí a... Taky to musí vyvrhnutý, jo, protože... To je hezký, že jste se obrátil na pana doktora. S tím vyvrhnutím. Já se omlouvám, ale já se ti nic nemyslel, a tak jsem nějaký za co... Ne, jako na kolegu, vyvrhnutí, ale... No ne, jak já... To taky nevyvrhávám, že jo, no. Ale už mě zdraví. Jako ono, protože pořád ještě využívám... Jak, počkejte, jak vás zdraví? Jak bublá, slyšíte ho? No, a to vy jste si jistý, že to je pro vás? No, on mi říká, Pepíku, už dost. Já rozumím řeči, no. No, ale on když dělá, tak on to dělá prostě, že ho to napadlo pro kohokoliv, ne? Třeba jo. No, a umí něco takhle jako ne, zvukově? Ne, to není jako papoušek, že jako... Ne zase... papoušek, ale že vy mu zaspískáte a on vám odpoví opravdu. Ne, ale to mám. To mám doma teda, já vím, že se to teďka, že se to může říkat, to mám doma. Mám doma holuby, který nevrkají, ale štěkají. Já mám doma psa, ten neštěká, vrka. Josef Voráček! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.